Ukaž, jak se řechtáš. Ukaž, jak se umíš řechtat, když se probudíš. Ukaž, jak se řechtáš. No, řekni, já když se hezky vypinkám, jako teďka, tak jsem holka taková veselá. Veselá holka je to. No ještě Beruško, ještě. No ty se takhle krásně směješ a mamina to má natočený. No natočený to. Ještě se nám usměj. Nedělej ty ksichtíky. Nedělej ty ksichtíky. No, co to bylo? Ty jsi mě jenom naváděla. Ty potvůrko. No honem. Ještě dáme nějaký smích? Protáhni se pořádně. No, krásný. A ještě dáme nějaký úsměv? Ještě se na mě usměj, ty. A ještě se na mě... Ale. No ty jsi Beruna dneska. Ty dneska Beruna v noci pinkala. Řekni, co udělají takový kapičky, viď, na prdičky. No, takový kapičky na prdičky, co udělají. A ona je veselá. No. Ale ještě zíváníčko. Teď si chrápala celý dopoledne. No, celý dopoledne si chrápala. Pusíno, máš ještě špinavou. Ale. Ne. Úsměv. Ještě tam hoď úsměv na závěr a já už to vypnu. Úsměv, prosím. Honem. Ale, prosím, ještě jeden na závěr. Ještě hodně na maminu. Honem se na maminu usměj. Honem se na ní usměj a mamina ti dá kozičku. Honem. Ne. To je práce, to protahováníčko, viď? To je práce. Je to cinka? Ježiš. No ty se tváříš teda. No, nešťastná opice, ale ona to jenom hraje, viď?